Tak se tedy podíváme na pánské nízké tenisky Nike Air Zoom Pegasus. Tak opět si lze tedy všimnout, boty jsou tedy v černobílém provedení. Co se týká tedy doplňků, opět zde v tomto místě si všimneme velmi stylového loga značky Nike, které vlastně opět nalezneme i na druhé straně boty. Zde si tedy všimneme nápisu vlastně názvu bot, jak se tedy jmenují. Zde vlastně v doprovodu na horní části vlastně jazyka boty si všimneme velkého nápisu Nike a vlastně názvu bot Zoom Pegasus 3. Jinak tedy co se týká materiálu, jedná se tedy o velmi kvalitní polyesterový vlastně o velmi polyesterovou síťovinu, abych tak pravdu řekl, který je velmi prodyšnou. Takže určitě během užívání bude skvěle cirkulovat vzduch a zabrání tedy potu vlastně během užívání. Tak tedy pojďte se na boty blíže podívat.